celý rok. Pěkně, Zindo. Dobře, Míro, super. Výborný. Ty vole, tak to nechápu tohle. To ne. A dobrý, ale jo. Jo. Normálně na střed. Hrál teda výrazně slabší ráno. Byla svěžná. Dobře, Zindo. Kde jsi vzal vybročel? Nebyl jsem na tý sekce. Neuder, Miro. Jo! A je to teplý. Je to teplý. To bylo dobrá rána, no. Byla slabá. Ale to nešlo přes ten flag. Ne, to bylo nevadí, to byla dobrá rána. To je teplý míč už. Pěkně, Míro, super. Pěkně, Zdeno. Dobře, Míro. Pánutí, vole. Jsou se 26, aby jsme. Pohodě, vole. Caj. Caj, cajkárna. Jule, sviňák, vole. Dobře měl zmapovaný, tak mi říká líp útoč, vole. Kdybych si nahrál, tak jsem ho porazil v úder, on mi řekl líp útoč, vole. Takovej, ty vole, ty jsi, jo. Já jsem ty sice vůbec nevěděl, jak na tom společně jsme, ale pak jsem se šel podívat, říkám, ty vole, kdybych mu řekl, ať se přijde, jakým úder porazil. Hele, Boďo, jsi slyšel, jakého máme kapitána? Zmapoval jsi, jak to tam jsou ty jednotlivců. A když jsem s ním šel na konzultaci, jestli si mám ledvinu přihrát nebo útočit, tak bych řekl, útoč, maximálně projdeš úder. Kdybych si nahrál, tak ho porazím úder. Pěkně.
pěkně. Zdeničku. Dobře, Míro. Josef Vozár zvítězil v kategorii mužů až v nervy drásajícím rozstřelu. S ostatními třemi soupeři hrál takzvanou rychlou smrt. A mistrem České republiky v kategorii mužů se stává Městská Praha Josef Vozár.
Jasně, no, jinde ne. Zendo. Už nechodí špíně, či raz? No, to mám na to, co to dám. Nemám čas si ulítiš, právě nemám čas, jsem zvědavý, jako budu mít dovolen čas. To jsem ještě neměřil. Pěkně. Excuse-moi. Já jsem právě říkal, že to půjde na hámu, když to jde přes bocha malýho, tak to dojde vždycky. A nebo to bylo dobrý. Excuse-moi.
Pěkně mi, hezky. Dobře. Zkyzen jdu. Dobře, je tam. Je tam. Pojď, super, Viku, pěkně, Viku. Yes. Skvělý. Dobře, Viku! Koho tam stál? Pěkně, Lozer, pěkně. Takže místo třetí, KO systému, žena Bystřická Petra Kouřilová. Místo druhé, Depa Eva Lipigerová. Kategorii Král systému získal Hrušovský Radek Dorčel.